Přistáli skutečně astronauti programu Apollo na měsíci? Někteří lidé to popírají. Jsou tak podezřívaví a tak moc nevěří politikům, že hovoří o podvodu století. Museli předvést fingované přistání na měsíci, protože věděli, jak se dostat tam, ale vrátit se zpátky na Zemi nebyli schopni. Oni zkrátka natočili film o přistání na měsíci. Teorie o fingovaném přistání na měsíci se objevily i hned po návratu astronautů na Zemi. Odborné znalosti odpůrců jsou tak mizivé, že vůbec nemá cenu s nimi debatovat. Zastánci teorie o fingovaném přistání prokázali v skutku medvědí službu budoucím generacím. Podle mého názoru je teorie o spiknutí naprosto šílená. Rozhodli jsme se uměle napodobit část povrchu měsíce a pokusíme se údajný podvod znovu zopakovat. Podaří se nám jednou provždy vyvrátit konspirační teorie. Česká televize uvádí kanadsko-americký dokumentární film Pravda o přistání na měsíci. Jeden z největších úspěchů v historii lidstva se v 21. století stává předmětem pochyb a sporů o jeho pravost. Je to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Přistálo Apollo skutečně na měsíci, anebo šlo o dokonalý podvod? Za původce teorie o sfalšovaném přistání na měsíci je považován Bill Kaysin. Armstrong řekl, že je to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Ale podle mne se stopa po tomto kroku nacházela v přísně střežené oblasti 51 severně od Las Vegas v Nevadské poušti. Spolu s Neilem Armstrongem se stoupil na povrch měsíce astronaut Edwin Buzz Aldrin. Jsem naprosto pro svobodu projevu, ale myslím si, že ti, kteří ji využívají jen k vlastnímu prospěchu, by měli dobře uvážit, jaký vliv to bude mít na mladé lidi, kteří jednou budou řídit tento svět. Zastánců teorie falešného přistání na měsíci je kupodivu jen hrstka. Přesto tato myšlenka vešla za posledních 30 let do obecného povědomí. Slyšela jsem, že celé přistání na měsíci bylo natočeno ve studiu. Byly to jen kulisy a falešný scénář s falešnými astronauty. Vlajka na měsíci měla stín na jednu stranu a stín astronauta směřoval na druhou stranu. V nahrávce prý byly nesrovnalosti v terénu a v chůzi astronautů. Na fotografiích nejsou hvězdy, přestože na měsíci není atmosféra, takže tam hvězdy musí zářit velmi silně. Jestliže byl projekt Apollo skutečně sfalšován, znamenalo by to, že NASA zorganizovala obrovskou mystifikaci. Před 40 lety soupeřili Sovětský svaz a Spojené státy americké o nadvládu nad světem. V říjnu roku 1957 vypustil Sovětský svaz jako první na světě na oběžnou dráhu kolem Země družici Sputnik. Tento úspěch zasáhl Ameriku na nejcitlivějším místě, v oblasti vědecko-technického pokroku. Vypuštění Sputniku na oběžnou dráhu byl pro většinu Američanů šok a nový prezident Spojených států se snažil najít nějakou odpověď. Na radu mnoha lidí zvolil cíl, jehož dosažení mělo zajistit Americe nespochybnitelné prvenství. Rozhodli jsme se v tomto desetiletí na měsíci přistát ne proto, že je to snadné, ale proto, že je to obtížné. V době programu Apollo zaměstnávala NASA 400 tisíc lidí. Jestliže bylo přistání na měsíci sfalšované, znamenalo by to, že se na tomto podvodu podílelo ohromné množství lidí a hlavně, že se nenašel jediný z nich, který by toto spiknutí prozradil zbytku světa. Byl to pro lidstvo opravdu velký krok. Ve velmi krátkém čase se nám podařilo splnit odvěký sen člověka, dostat se na měsíc. Byl to významný úspěch. V
16. července roku 1969 se astronauti Apollo 11 připravovali na start. Ale zatímco probíhaly přípravy a svět netrpělivě očekával nové zprávy, našli se i tací, kteří začali pochybovat. V 60. letech pracoval Bill Casin na technické dokumentaci pro společnost Rakitdyn, která se podílela na výrobě raket pro projekt Apollo. Díky tomu měl přístup k některým přísně tajným dokumentům, na jejichž základě začal vážně pochybovat o proveditelnosti tohoto projektu. Tvrdí, že CIA se ho třikrát pokusila umlčet. Dnes poklidně žije ve svém kočičím království v Nevadské poušti. Podle mého názoru vůbec neexistoval žádný příkaz ke startu. Byl to takový trik s astronauty. Vyjeli výtahem nahoru, ale pak zase sjeli dolů. Jinými slovy, nechtěli riskovat životy astronautů, kdyby raketa Saturn V explodovala. Také samouk Ralph René se domnívá, že NASA v té době nebyla schopna zaručit bezpečný průběh celého letu. Přistání člověka na měsíci bylo tehdy absolutně nemožné. Ve skutečnosti ani dnes, ani v nejbližší budoucnosti nejsme schopni na měsíci přistát. Není možné poslat člověka někam, kam jsme nejprve nevyslali opici. Ale jestliže NASA nevyslala člověka na měsíc, musela sfalšovat důkazy. A právě vlastní obrazová dokumentace NASA dala nejsilnější podněty ke vzniku teorií o fingovaném přistání na měsíci. Marcus Allen je vydavatelem britského časopisu Nexus, který se zabývá alternativním přístupem k politice, historii a vědě. Na těchto fotografiích je jasně vidět, že nebyly nasnímány na povrchu měsíce. Existuje jedno jediné místo, kde mohly být pořízeny, a to tady na Zemi. Všech 6 přistání Apollo na měsíci byl prý podvod. Stačí si jen pečlivě prostudovat fotografie NASA. Například tento prostor je osvětlen zezadu, takže by měl být v poměrně tmavém stínu, ale ve skutečnosti je vidět každý detail. Nebo tady, stíny mezi sebou svírají téměř pravý úhel. Není to proto, že prostor je osvětlen několika světelnými zdroji? Navíc na žádné z fotografií Apollo nejsou vidět hvězdy a ty ve vesmíru určitě jsou. Když se film zrychlí, chůze astronautů začne nápadně připomínat pohyb v normální zemské gravitaci. A proč se vlajka pohybuje, když na měsíci žádný vítr nefouká? Rozhodli jsme se vytvořit umělé měsíční prostředí někde na Zemi a zkusíme údajný podvod znovu zopakovat. Vybrali jsme si pusté místo v poušti vzdálené 4 hodiny od Hollywoodu. Teprve během praktické zkoušky se ukáže, nakolik se argumenty kritiků opírají o reálný základ. Teď v noci nemůžeme využít slunce, a tak k našemu experimentu použijeme jednu silnou filmařskou lampu. Podaří se nám konspirační teorii jednou provždy vyvrátit? V roce 1969 nebyl důvod, proč historicky první krok člověka na povrchu měsíce zpochybňovat. Byl výsledkem technické převahy. Amerika vyhrála závod o dobytí měsíce. V době, kdy miliony lidí oslavovali přistání člověka na měsíci, byl student Ian Morrison přítomen na radioteleskopu Jodrell Bank u Manchesteru. Stal se trochu neobvyklým způsobem svědkem této historické události. Spolu s ostatními vědeckými pracovníky poslouchal pomocí radioteleskopu rozhovory mezi astronauty během celého přistání modulu Eagle na povrchu měsíce. Naším úkolem nebylo sledovat Apollo, dělali jsme to jen pro zábavu a ze zájmu.